Na piškotový dort dáme do mísy hladkou mouku, přidáme cukr, kypřící prášek, špetku soli a promícháme. Přidáme perlivou vodu, olej a vše krátce promícháme metličkou. Těsto nalijeme do připravené dortové formy a pečeme na 180 stupňů 35 minut. Do mísy nalijeme rostlinou smetanu, přidáme agar-agar prášek, který funguje jako stabilizátor a prosátý moučkový cukr. Vyšleháme do tuha elektrickým šlehačem. Vychladlý korpus si rozpůlíme. Já jsem první polovinu pokladla jahodami, na ně jsem dala šlehačkový krém, na krém druhou půlku korpusu, a na ní opět šlehačkový krém. Vršek jsem dozdobila jahodami. Záleží na vás, jak si dort ozdobíte. Je opravdu jednoduchý a moc dobrý. Děkuji za zhlédnutí. Ahoj.